Thank you Marcelino, expert pro bary a restaurace, hostem z TV. Dobrý den, Marceli. Vítej de. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak se někdo stane expertem pro bary a restaurace? ah, vy jste se tam chytli toho, co mám napsané na webovkách, to je krásné. Ono, něco se tam napsat musí, že? Něco se tam musí napsat, no. Uh, to je strašně jako možná uh, krátkozraký, anebo zraký, nebo i jako troufalý nazvat se expertem pro bary a restaurace. Nicméně. Uh, Věřím tomu, že mám nějaké vědomosti, které díky zkušenostem z nejlepších barů, respektive nejlepších restaurací v New Yorku jsem nazbíral. A hlavně díky práci s jedním z nejlepších šéf-kuchařů na světě. K tomu tak, se dostaneme. Jasně. Takže <laughs> myslím si, že díky, právě díky tomu, že jsem vždycky ty svý mentory a ty lídry v tom oboru v Americe poslouchal, tak díky tomu si myslím, že mi to dává asi snad nějaký odbornější vhled do, do celého toho industry. Takže vlastně je to mentoring? Jsou to konzultace? Určitě. Něco v tom smyslu? Jo, jo. Jenom abychom to prostě vysvětlili uh -huh. pro, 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 pro vysvětlení. Pracoval jste v nějakém českém gastronomickém podniku předtím, než jste v roce 2016 odletěl do New Yorku za prací? Uh... Ano, chodil jsem, já jsem předtím pracoval v médiích, ale věděl jsem, že prostě chci jít do New Yorku a tam pracovat v barech a v restauracích. Hmm. A chtěl jsem mít aspoň nějakou zkušenost, tak jsem pracoval v baru, kam jsem rád chodíval, takový americký pub Jáma v ulici Vámě. Tak jsem tam pracoval vždycky v pátek a v sobotu večer, tak jo. jako po práci, abych aspoň si vyzkoušel, jaký to je stát za tím barem. Takový vedlejší, jako vlastně. jo, přesně. Takový. Uh, je jednoduché si v New Yorku najít práci v gastronomii? Um, Třeba jako barman. Jasně. Uh, ne, není to jednoduché. Uh, pomohli mi naštěstí nějaký známí, který jsem tam měl. Uh, nicméně je to docela problematický pokud chcete slušnou práci. Hmm. Ale musí si začít prostě úplně od spodu, jinak to, jinak to tam nejde. Není šance přeskočit nějaký... jako uh, nějaký pozice. Prostě. A co bylo vaším startem teda? Mým startem byla práce uh, barbeka v takový, jako řekl bych, na Manhattan průměrný restauraci, hmm. která měla ale celkem jakoby fajn bar. Tam jakoby, v New Yorku ty restaurace fungují tak, že mají nějakou barovou část a pak nějakou jakoby dining room. Uh, a, ta barová část tam byla taková, jako měla hrozně příjemný uh, vibe. Hmm. A, tak tam jsem byl na pozici barbeka. Takže hmm. klasický barbek, prostě příprava ledu, příprava jako barbeka. Příprava ledu, příprava ovoce, džusů, zajiš... přesně záležit, zajištění toho, že máme všechno, co potřebujeme hmm. k té písměně. A jak jste se pak profesně posouval dál? Kam to a, řevali? vlastně po nějaký době, kde já jsem byl vlastně tam úplně nemožný v této práci. <laughs> ba vám nešel. Jsem se, ne, <laughs> to ne, že by mi nešel, prostě jsem tomu nerozuměl, neuměl jo, jsem jo, to, jiná kultura pití, Uh, I trošku ta řeč, když na vás mluví opilí uh, američani s různými akcenty, tak moje angličtina nebyla tak dobrá, abych jim prostě vždycky všechno rozuměl. Uh, takže jsem se tím jako na začátku dost těžce prokousával, ale pak to po nějakých, já nevím, čtyřech měsících jsem začal cítit, že už se cítím komfortněji a po třeba šesti měsících už jsem tam byl uh, v tom baru lepší než uh, bartendři. A pak jsem se jako by začínal uh, posouvat, uh, posouvat hmm. nahoru. A začal jsem si hledat uh, další práce, že jsem dělal třeba ve dvou, třech restauracích najednou, abych se toho víc naučil. A pak po nějakém roce a uh, půl už jsem si našel práci jako by ve velice dobrý restauraci. Což byla? Což byla Beauty in Essex, kde hmm. jsem pracoval jenom chvilku. Uh, patří do restaurační sítě The Group, což je asi number one v uh, Americe. Je a jsou jako strašně úspěšní, co udělají, tak pro mě bez to a potom, co jsem tam jako by fungoval velice dobře, tak mi nabídli pak místo v nový, v nový restauraci, která se jmenovala Ferroche Restaurante, A, a nabídli mi, že bych tam měl potenciál být head bartenderem, a, tomu se prošlo takovým jakoby neuvěřitelným a před openingem, kdy vlastně byl trénink 6 týdnů, tam najali 35 bartenderů a zbylo jich vlastně asi 9 10. Takže to bylo každý den někoho vyhodili v kdyby tam byly a... kamery, tak z toho mohli udělat reality show. No to mohli, <laughs> jako to bylo fakt ostrý. A, a bylo to i občas tipný, ale jako velice uh, stresující. Já jsem samozřejmě věděl, že když neudělám nějakou blbost, uh, tak mě nevyhoděj. A pak jsem se stal tím head bartenderem. Hmm. Takže, to bylo, takže to bylo hrozně fajn otevírat takovouhle jakoby velkou restauraci. Která no. vlastně taky je úspěšná. Velice úspěšná, no. Uh, tam je jakoby hrozně zajímavý, že každý patro té restaurace je úplně jiný. Jako jasně, je to laděný do Itálie, ale ten spodek je takový velice fine dining, tradiční luxusní italské jídlo a samozřejmě krásné víno a, a skvělý koktejly. A druhý patro je uh, takový jakoby zase hodně jako, jako mladý, uh, jak to říct, takový hrozně cool vibe, jako spíš pizza bar, mm -hmm. kde je to mnohem víc casual a zase by fan koktejly a, a jako víc cílený na mladší klientelu. A celý ten, ten koncept dohromady, ty dvě patra spolu nějak jako hezky fungují a, a, pak byli jsme oceněni jako nejlepší nově otevřená italská restaurace na světě. Tak to, to bylo by hrozně... Uh, hrozně, jakoby, hrozná satisfakce. A to pomoci. znamená, že vlastně každý patro mělo zvlášť bar barmanské stanice? ano. ano. A, Každý byli, tam a různé, byly různé různé meníčka ano, ano. A vy jste jako head, head bartender vlastně dělal meníčko tam mě. i tam? Mm -hmm. OK. Aha. Mám tady jeden citát. Jsem v práci 60 hodin týdně a spím 4 až 5 hodin denně. Řekl jste v rozhovoru pro Blesk, to bylo myslím, že v roce 2021. Mm -hmm. Tato realita se odehrává mnohokrát i v, česk v českém Jasně. gastru. Jaké byly pracovní podmínky jinak pro zaměstnance Manhattanského Le Pavilion slavného hmm. Daniela Bolunda? Um, já jsem si myslím, že pracovní podmínky, teď nevím, z jakého úhlu na to nahlížíme. E, obecně jakoby to pracovní zázemí hmm. a, a třeba a při, naše a přípra a přípravná. A, a přístup k ingrediencím to prostě podle mě není možné, aby to bylo lepší někde. To běžím prostě v New Yorku a Manhattanu. Jo, jo. A, a jako my jsme tam měli v podstatě celý patro toho mrakodrapu pro sebe. A jako, ta restaurace zabírala nějakou část, ale pak ta na kuchyň a i to jako zázemí, který jsme měli pro sebe, pro barmany, bylo jakoby nádherný. A, Tomhle A směru, velký, velký, velký. Velký, nádherný, což je, což je moderní. Lučný, prostě, což je jo, měli jsme prostě dva lidi, kteří nám leštili skleničky. To je prostě nádhera. Uh, co se týká pak nějakých jako vyplatových podmínek, hmm. tak to bylo třeba asi standardní, co se týká hodinové odměny. Jakoby já jsem měl třeba trošičku vyšší, než je standard, protože jsem byl jakoby na vyšší pozici, ale... Ale jinak to je standard, prostě normálně New Yorkský standard, což je v podstatě minimálním, mzda. Ale, ale pak máte je to, tam dobrý výšku. Ale prosím. pak je to o tom, že v té restauraci je prostě tržba 70 tisíc dolarů denně, z toho je když nad tím je dýško 15 tisíc dolarů a když se rozděluje 15 tisíc dolarů, já nevím, 30 lidí, kteří jsou na směně, tak si vydali prostě krásně. To už je tak, v klidu. Takže. To už je pak a v klidu. co no. přístup nadřízených třeba? Uh, naprosto profesionální. Uh, byli na vás tvrdý stejně? Samozřejmě, jako by vyžadovali, uh, ta, ta restaurace má nějaký standardy, které jsou prostě obrovské. Uh, strašně vysoký, takže uh, vyžadovali se prostě všechno, co muselo dělat hmm. podle nějakého servis manuálu, který jsme měli. Uh, takže jako management, skvělí lidi, naprostý profesionálové, ale samozřejmě, že vám neprošlo to, že ty neuměli jako popsat nějaký jídlo, nebo nevěděli jste, jaké jsou alergeny v tom jídle. Hmm. Prostě jako... prodat ten a pak, produkt. Jasně, jasně. A pak samozřejmě to, jakým způsobem se pohybujete na tom place, jak se bavíte s lidmi, tak... Musel jste mít tyhle standardy, prostě toho podniku. Rozumím. Určitě. Mimochodem, Daniel Daniel Bolat, hodně slavný šéf, kuchař a majitel mnoha a mnoha ano. skvělých restaurací. Předpokládám, že pracovně stále někam lítá. Jak často jste se s tím dostal do kontaktu, nebo ho zaměstnanci mají možnost vidět jenom během nějaké kucherské show v televizi? <laughs> ne, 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 on, on do těch restaurací chodí. A, takže když je v New Yorku, tak každý den obejde tři ty hlavní restaurace. Vždycky se staví prostě v Le Pavillon. Mm -hmm. v restauraci Daniel a v restauraci Le Grattan. Občas zajde do Balut Sud a do Barbalut, ale to hlavní je vždycky Le Pavillon a Daniel. A, tak tam je každý den. Je v New Yorku. Pokud je v New Yorku. Ale on v tom New Yorku pořád tráví tak minimálně 50% svého času. Okay. Možná i víc. Uh, takže, takže tam je vždycky. A je tam často před směnou a pak během směny, kde v podstatě hmm. před směnou si povídá se zem, svými zaměstnanci a. A během směny se hlavně věnuje hostům, protože není to tak, že by už stál v kuchyni a řídil třeba výdej. To, není na výdej. <laughs> to vůbec nedělá. A dělá to, že on je že obrovská celebrita a jeho přítomnost té restaurace restauraci zase pomáhá. Že ty host, pro ty hosty je to Starý. ještě trošku větší zážitek, než když tam není. Protože se s ním můžou A... Jasná věc. Radělám, pamatujete si, co vám třeba v práci za barem říkal? Mm -hmm. Uh, my jsme spolu, samozřejmě předtím, než se otevřel pavion, tak jsme spolu konzultovali věci téměř na denní bázi, hmm. anebo v, přes nějakého prostředníka, což, byl, což byla generální manažerka, uh, ale byl tam v podstatě každý den a často si stoupil se mnou za bar a nebylo by to tak, že by mi radil, co mám dělat, co se týká jako nějaký techniky, i hmm. když občas měl jako divné poznámky, typu jako, proč tam dáváš tolik ledu do toho shakeru, Jo, <laughs> Taky vám neříkám, kolik dáváte volé na pánev. Jakože Ale... led, je prostě. <laughs> nevím, proč to vůbec řekl. Není, aha, není drahej led. V Americe <laughs> je voda zdarma, takže není drahej led. Uh, ale byl vynikající, co se týká jakoby, uh, ochutnávání těch koktejlů. On má hmm. neuvěřitelný jakoby, ten palet a citlivost uh, za ty, se těch, já nevím, 60 let, co on v podstatě jako se pohybuje v kuchyni. Mám věcí činnou chutivou Tak prostě. jako je to neuvěřitelný, že, že i v těch koktejlech prostě pozná pět ze sedmi ingrediencí, že jsem byl fakt jako ohromený. Hmm. Takže se věnoval i mimo kuchyně, i dalším střediskům vlastně v rámci ano. toho podniku vždy. Naprosto, naprosto. On to vnímá jako celek, že to není jenom to jídlo ale prostě hmm. je to hospitality hmm. a, a pod tím se skrývá prostě i ten bar, to, jak se s váma lidi baví, ten servis, prostě to, jestli vám seberou na začátku, pomůžou vám z kabátu, to, jestli vám posunou žedličku, to, kolik lidí vám uvítá u stolu, jakým způsobem vás osloví, jestli vám použijou vaše jméno nebo ne, všechno chtěl, aby bylo prostě perfektní. Takže Ty, se podíval na všem. To je skvělá škola. Úžasná. <laughs> to si pak můžete říkat expert pro bary a restaurace. Uh, taky jste v tom rozhovoru říkal, že o vaším pozici v Pavilion stálo 350 lidí. Mm -hmm. uh, proč si vybrali právě vás? Řekli vám důvod? Uh, uh. Vím, co mi hodně pomohlo. Uh, jednak samozřejmě to, že jsem měl zkušenost s otevřením uh, luxusní restaurace, která byla prostě součástí nového mrakodrapu, tak to bylo mm. a měla za sebou to, že byla oceněna jako nejlepší nově otevřená restaurace, restaurace. na světě, uh, tak to bylo samozřejmě super. Uh, a... To je restaurace, kterou jsme vlastně zmiňovali před chvilkou. Ano. A další takový. Samozřejmě je tam pak nějaká ta lidská stránka, že jsme si na těch pohovorech se všema lidma, který ten pohovor vedli, tak jsme si jako hrozně sedli. A... a pak myslím, že co mi pomohlo, že v době covidu, že jsem prostě ne... Jenom neseděl doma, nečekal a ne... nečekal na ty pejčeky, který od vlády chodili každý týden, ale že jsem se snažil něco dělat. Teď máte na mysli ty videa na YouTube jo, že jsem prostě... mě to práce chyběla, tak jsem doma a pak na zahradě v Michiganu natáčel videa hmm. o tom, jak si udělat koktejl doma, protože věřím tomu, že i těm lidem chyběly koktejly a chyběly jim barmani, tak jsem jim chtěl aspoň ukázat, že to není zase tak těžký si nějaký jako hezký koktejl udělat doma. A když jsem tohle jakoby zmínil uh, na pohovoru, tak vím, že si, to potom, že si ty videa potom prohlídli hmm. a volali mi, že je to dost uh, bavilo a že je to to zaujalo. A právě uh, Daniel v době covidu taky neseděl a nečekal, že se restaurace otevřou nebo až mi přijdou náhrady tý, toho ztraceného zisku od vlády. Takže on, on prostě dělal, uh, vařil, snažil se udržet lidi v práci a vařil prostě pro bezdomovce nebo pro lidi, kteří to potřebovali a udělali prostě miliony jídel hmm. během té doby. Takže uh, myslím si, že tohle se zaujalo. Vy jste vlastně zůstal, já jsem na to zapomněl, vy jste vlastně v lockdownu zůstal zavřený ve státech. Ano. se takže vlastně bez kontaktu nějakého bližšího s rodinou a tak dále vlastně ty, tyto věci. No, no. Takže vlastně nebylo bylo to... To, vlastně, to... byla dobrá terapie, asi tyhle ty dá připravovat. Možná. Jo, to, to mi hrozně pomohlo, <laughs> protože první 14 dní my jsme jako úplně šíleli. My jsme byli v podstatě zamknutí no. na naš, v našem bytě na Upper East Side. A to bylo v té době, kdy prostě v New Yorku stavěli nemocnici v Central Parku, přijela tam ta obrovská loď a prostě umíralo tisíc lidí denně a, a, a teď bylo prostě všechno zamknutý, my jsme si začali kolabovat uh, ty um, delivery servisy, mm. že najednou jakoby ty takový to, která máme, já nevím, košík, rohlík, tak, tak tyhle ty, ty, vlastně věci, vlastně. Tak ty věci, najednou, už ne, že, to by, že by to nezlet ten den, ale že to bylo třeba na 14 dní. Vybukované. Jo, okay. takže to bylo jakoby, úplně šílený, jo vám to přivezli, nechali to předtím, všechno se dezinfikovalo, úplně jako to bylo šílené. Takže, lidi se báli takže zařádku. pak jsem si řekl, jeden můj kamarád mi řekl, Hej, tak natáčí videa. Tak jsem začal natáčet videa a to mi jakoby zabralo vždycky tak 5-6 hodin, mm -hmm. protože jsem chtěl, aby u toho byla vždycky nějaká historie popsaná toho koktejlu a a měl jste možnost myslet na něco jiného prostě. No, jako hrozně mi tak... to pomohlo. Jakým způsobem probíhala příprava uh, nového koktejlového menu pro Le Pavilion? Uh, tam bylo celkem jasné zadání. My jsme chtěli vycházet z nějakých uh, klasik mm. a chtěli jsme mít uh, vždycky aspoň nějakou jednu francouzskou ingredienci v tom koktejlu. Takže protože... jako by twisty na klasiky se mm -hmm. s francouzskou ingredienci. Mm. Plus jsme chtěli nějakým způsobem respektovat koncept našeho jídelního menu, kde vždycky název jídla bylo hlavní ingredience, plus jako hlavní ta podpůrná ingredience, takže třeba já nevím Halibut, lomeno, také mm -hmm. se to jmenovalo to jídlo. A tak jsme chtěli jakoby podobným, podobným stylem pojmenovávat naše koktejly, takže jsme měli třeba, já nevím, meskal, lomeno, kanel. Kanel je skořice. kořice. A, a, až vždycky jsme se snažili vycházet z nějakého klasického koktejlu, protože přece jenom my jsme nebyli koktejlový bar, jsme restaurace, která musí uspokojit masu. Není to tak, tak, že prostě tam přijde nějaký koktejlový geek a vybere si z 30 koktejlů přesně tu jednu věc, kterou jakoby, kterou se mu trefíte do toho. My jsme potřebovali, aby ty koktejly byly líbivý pro těch 250 lidí, kteří tam prostě každý den přijdou. Si dají jídlo taky, že vlastně? A dají si jídlo, <laughs> jasný, přesně tak. Rozumím. Takže aby se to úplně spolu hmm. no, Takže A právě díky tomu, že to vychází z těch klasik, tak ty klasiky jsou uvěřený 100 let. A víme, že fungujou. A když jim dáme jako hezký, hezký twist, někdy i třeba trošku vzdálenější, tak prostě víme, že to bude fungovat a bude se to devíti hmm. z deseti lidem prostě líbit. Měl jste v Le Pavilionu oblíbenou bázi, na které se stavil koktejly? Které drinky se tam nejlépe prodávaly? Nejlíp se podávaly drinky s meskalem. My prostě v Americe je obrovský boom posledních, já nevím, tři, čtyři roky. Meskal hrozně frčí. Mm -hmm. Takže uh, jo, na bázi meskalů prostě frčeli vždycky. Ale uh, my jsme prodávali i strašně moc drinků, jakoby, který nebyly na menu. Uh, takže tam hrozně frčí prostě Martiny, uh, mm -hmm. Manhattan, Old Fashion. Jo. Když už jste zmínil ten boom toho meskalu, já si to tady moc nedokážu představit, právě v rámci České republiky nebo vůbec jako střední mm -hmm. Evropy, že by tady byl nějaký meskalový boom. Myslíte si, že třeba jeho čas tady u nás ještě přijde? Hmm. Já si myslím, že se určitě stane populárnější, hmm. protože tak to prostě je, že nějaký trendy se někde, i v Americe je něco trend a často se to potom zopakuje i v jiných, v jiných zemích nebo ve zbytku světa. Určitě si nemyslím, že to bude až do až takovej, uh, takovej hype, jako je to tam, protože tady ten meskal daleka není tak dostupný, jako, jako jsou jiný uh, jako je třeba džin, nebo... No, Jasně. Uh, je, je zkrátka uh, cenově někde jinde posazený. Ale on že... jakoby ten profil je přeci jenom jakoby malinko specifický v tom, uh -huh. že to je to vlastně destilát za gáve, který je nakouřený. No. Není to úplně pro každýho. Tady přesně je tak, jist. přesně tak. Tohle se už je o nějaký jakoby edukaci a o nějakým nachutnávání si věcí. Tady si myslím, že jsme v tomhle docela dost pozadu. Oproti, oproti Americe. V čem? V té edukaci? Uh, uh, v té edukaci a právě v tom, že lidi uh, mají nachutnáno. Uh, že prostě v Americe pijou koktejly všude. I v restauracích. Tady v restauracích koktejly prakticky nejsou. Tady jsou jenom v koktejlových barech. Máte kvalitní prostě koktejl. Uh, tam je úplně běžný, že si dá člověk k večeři tři koktejly, i když je prostě v restauraci, která koktejlově zaměřená, není. Tady je tím šou víně. No, no tím pádem, je, a o pivu. <laughs> Tím pádem, tím pádem uh, ty lidi tam zkusej uh, těch, uh, těch věcí mnohem víc a pak se, v tím, uh, pak se vám ten, uh, ta pusa je prostě potom zkušenější, ten palet je jakoby citlivější a, a už vám nepřijde najednou, ta kouřovost tak šokující a necítíte z toho jenom ten hmm. ten oheň, nebo ten ten prostě... Kouř, prostě. No, ten jakoby pro někoho je to smrad. Uh, samozřejmě taky to mělo i v Americe jakoby vývoj ten, že se s tím hrálo nějak... Uh, uh, postupně, že pro někoho je to fakt jakoby nepříjemný, že vám to dá fakt jakoby ránu pěstí tím kouřem. A uh, to mnohdy nechcete, tak se to zakrývá... Uh, tím, že se prostě toho Meskalu tam dá míň a katne se to tekylou. Což je taky agávový destylat. Přesně vlastně, tak, že to jako by není vůbec nic špatného na tom, ale hraje se s tou kouřovostí, mě to třeba jako taky strašně baví a, mm. a pak to, pak se to spojit třeba s nějakým ovocem nebo čokoládou, s kořecí a s takovýdlema a chutěma a, a když tam v tom prochází ten kous, tak e, za mě je to úplně jako strašně příjemný. Mm. A... Uh, má Le v nabídce pořád drinky, ze kterých Některé jste tvořil by právě? Nemyslím si. Mění se tam drinky v podstatě každý čtyři měsíce by, okay. se, mě, by se mělo by se mě změnit. A čtyři a měsíce a už doma jste. A čtyři <laughs> měsíce už doma jsem, takže věřím tomu, že a, a v podstatě potom, co já jsem odešel, tak odešli téměř všichni z toho barového týmu. Hmm. A tak věřím tomu, že nový head bartender si tam udělal nový svoje meníčko. Jak je to pak s párováním právě klasičtější francouzské kuchyně a koktejlu? Ale Pavel, spolupracovali jste jakoby hodně se šéfem kuchyně na tomhle mm -hmm. tom snoubení? Jo, Bylo spolu... tam něco takového? Spolupracovali. Uh, abych to jako lehce upravil, tam hmm. se nejede klasická francouzská kuchyně. Jasně. Tam se jede hodně jakoby moderní uh, kuchyně s kuchyně, která má francouzské techniky. Uh, používají se klasické třeba francouzské omáčky, které jsou nějakým způsobem vytuněné do toho mm -hmm. moderna, mm -hmm. uh, ale hodně jakoby, ryby a zelenina, takže není to jakoby, ta těžká, klasická Jasne. francouzská kuchyně. Uh, a Ano, uh, měli jsme meetingy s, měli jsme meetingy na týdenní bázi se šéf kuchařema a s generálním ředitelem, uh, manažerem, a, a bavili jsme se o párování. Pokud když na mini nový jídlo, tak jsme k tomu ochutnali ty koktejly, které už třeba na mně nebyly, aby jsme věděli, co k tomu doporučit. Protože, jak jsem přesně říkal, ne každý se chce dát v Americe k jídlu skleničku vína. Jasně. A takže vlastně šlo tam o ten, o ten perfektní matching, ale základem bylo jídlo a k tomu se případně mm -hmm. doladělo jo, koktejl. Jo, jo, bylo to vlastně takové. Ale měli jsme, měli jsme i malý jakoby, uh, snack menu, který mm -hmm. byl prostě jiný než to, co se podávalo uh, v dining room. A tam jsme to měli v podstatě jakoby napárovaný... Jednak jedný, jako, takový no. jako barový. Prosím, že, jsme, barový jo, jo, že jsme prostě přesně věděli, že když si někdo objedná na mm. tohle, tak mu k tomu doporučíme Jest. tenhle koktejl. Rozumím. Na no, Momentálně spolupracujete s Martinem Makovičkou. Připravujete společně pop-up snoubení jeho pokrmu a vašich koktejlů. Mm -hmm. Jak k tomu došlo a proč právě Valmo? Uh, byl jsem tam poprvý, když jsem to byl na návštěvě někdy před dvouma, třema rokama a Řekl jsem si, wow, tahle restaurace je jako super, divím. Bylo tam skoro prázdno, vůbec jsem to nechápal, hmm. jako takové kvalitní restaurace, že, že není úplně narvaná. A, a pak jsem s ním vlastně pokecal s Martinem, sympatický chlapík a zjistil jsem, že taky pracoval ve Vancouveru a v Irsku, tak jako by máme nějakou společnou cestu, podobnou cestu. Hmm. A, a od té doby jsme nějak tak byli v kontaktu a co jsem tady, tak se prostě občas vídáme a no. už jsme. Já už jsem dělal tyhle z té jakoby koktail tastingy dva. On si šel podívat na ten první, hrozně mu jako by chutnali koktejly a, a nabídlo mi na ten druhý, že tam k tomu udělá jídlo. A to tam byl, aniž by o tom kdokoliv věděl, a udělali jo. jsme to Jarkovi jednou, že jsme to zkusili. V podstatě on si řekl, zadarmo to tam udělám a bude tam prostě špičkový jídlo hmm. k, tvýmu, k tvým koktejlu. Jsme to udělali, měli to obrovský úspěch, tak jsme se rozhodli, že to zopakujeme. Teď a... zrovna už je to vyprodaný, pokud ano. vím, ten, ten druhý jo, jako jo, jo. druhý. A... Je to totálně jiný styl oproti tomu v restauraci, kde jste předtím pracoval, právě tak nevadí vám třeba, že Martin nepoužívá silikonové formy na dezerty? Nevadí. <laughs> Vůbec mi to nevadí. Že to tam předtím přece Le lepavili, to bylo takový líbivější, všechno na oko. Mm -hmm. Martin je v tom to malilinko živelnější, v tom platingu. Já, já, si, já, si, myslím, že v, tom, v těch dezertech v Le Pavillon se tak půl na půl, že některé byly mm. fakt jako, ano, silikonová forma, uh, protože to prostě muselo mít určitý jako pevný tvar, ale pak jsou tam jakoby nádherný dezerty, mm. které je, prostě, je to prostě krásná cukrářská práce, úplně jako ta syrová, že se to dokončuje až ten moment, kdy to mm. člověk objednává. Ještě chviličku zůstanou toho tématu uh, snobení pokrmu a koktejlu. My všichni tady v rámci našeho regionu uh, známe spíš právě snobení pokrmů a vín, jak jsme je zmiňovali. Mm -hmm. Je párování jídel a koktejlu náročnější disciplínou podle vás? No, já si to nemyslím, že je to náročnější. Já si myslím, že uh, tam máte docela i jako, trošku větší svobodu hmm. a můžete si to udělat přesně tak, jak chcete, když toto víno už je hotové. Vy jasně, máte Rozumím. obrovskou škálu toho, z čeho si můžete vybírat. Uh, ale už je to hotový. Ale produkt. je to hotové. Když to ten koktejl si můžete doladit a když hmm. si to potom ochutnáváte s tím jídlem, tak víte, kde můžete ubrat a kde přidat. A máte prostě možnost pak ten najít ten správný balanc. Hmm. Takže neřekl bych, že je to těžší nebo složitější. Možná je to jakoby trošku větší peplačka, ale může z toho vypadnout jako podle mě ještě lepší produkt ve smyslu, Párování uh, jídlo plus drink, že jim to může ještě větší zážitek než to, než to, než hmm. to jídlo víno. Já jsem se koukal na to meníčko, které se teď připravil s Martinem, na ten další pop-up. A to mě docela zajímá, jak se hledá koktejl třeba k jídlu smažené kuře, bylinková majoneza, citron. Uh, Obecně platí to, že. Uh, smažený se páruje velice dobře s uh, bublinama. Hmm. No, v tomhle tom koktejlu se zrovna použil absinda šampaňský. Ano. To vím, ale hledat koktyly <laughs> smaženým kuřetím mi docela docela šílený. Um, ono to bylo my jsme si to menu prostě společně napsali, jo. co bychom chtěli, by chtěli, udělat. Já jsem měl jakoby jasný směr, jasnou vizi, jaký koktejly uh, budu chtít dělat. Měl jsem třeba, nevím, deset, který hmm. bych chtěl udělat. S tím, že se dají nějakým způsobem zase jakoby doladit a přivohnout. Uh, a, jo, v, tuto, v tomhle v případě já jsem prostě říkal, hele, pokud tam chceš mít smažený kuře, tak prostě tak bude koktejl s bublinama, to smažený koře nemůže to být jenom jakoby blend smažený koře, ale musí tam musí tam být nějaký další rozměr, Jistě. aby to společně hrálo, protože ten koktejl hmm. bude jako hodně bylinkový. Uh, tak právě potřebujeme, aby se, aby se ty věci vzájemně, vzájemně podpořily. Hmm. Uh, takže uh, jasně v tom, v tom koktejlu já tam budu mít jakoby takový extrakt, syrup prostě z osmi bylin, uh, Mělo by to a, a k tomu kuřeti bude podávaná taková a mio, taky bylinková, takže mělo by si to, mělo by si to spolu moc, moc hezky rozumět. Zní to dobře, úplně. Pak tu mám ještě jeden příklad. Pokrm zní kedlubová, kedlubnová raviola bouček uzené mandle. A tam se si všiml, že jste použil vlastně do koktejlu, mm -hmm. rebarboru, sladký vermut a opět bubliny proseko jsou tam. Mm -hmm. Bylo potřeba chuťově hodně vyvažovat ten bůček? Já to nechci úplně uh, propálit, jak to bude vlastně vypadat. Jo? To už jsme právě udělali. <laughs> <laughs> um, já to řeknu takhle. Není tam v, v, tom, v tom pokromu, v tom vlastně bajtu. Tohle je hmm. jakoby uh, mzbuš. Takže okay. to je jakoby malý uh, a, ten, a ten drink bude v podstatě taky malinkatý. Uh, takže... A ten buček tam není jako ta, ten hlavní chuťový profil v tom, Rozumím. v tom jídle. Takže není potřeba ho nějak jako výrazně vyvažovat. Jasný. Přesně tak. Chcete zůstat v České republice primárně v roli konzultanta, o které jsme spolu mluvili na začátku, nebo jaké jsou vaše další vlastně pracovní plány? Uh -huh. Co bude? A zatím plánuju zůstat v České republice. A chtěl bych pokračovat v nějaký té konzultantské roli, ale a Chci si dělat dál tyhle popapy, to je hmm. prostě zábava, a myslím si, že to má jako potenciál se třeba zvětšit. Ale zároveň bych chtěl. Uh, navázali jsme teď spolupráci s firmou Pepperfield, která vozí naprosto geniální kampocký pepř hmm. z Kambodži, Takže uh, třeba spojení s nimi a možná i s nějakými dalšími uh, firmami, kteří vyrábí něco unikátního mě. Mě baví a myslím si, že jsme společně schopni udělat produkty, které na českém marketu chybí. Například je možné, že společně uděláme třeba koktejly, které se budou prodávat online. Jasně. Um, to serve třeba. Třeba. Třeba něco takového. Um. Uh, takže, uh, myslím si, že je tady jakoby potenciál několika možných spoluprací a několika směrů. Samozřejmě uh, spolupracuji i s jednou firmou, která um, nějakým způsobem se stará o uh, hluché místa v administrativních areálech a proměňuje je uh, v nějakou zábavní formou promění něco, co je pro komunitě. Například, že tam vybuduje uh, kluziště a u toho postaví bar. A já tam mám roli tu, že se že se postaram, že by koncept třeba toho baru, mm. Potážmo potažmo, restaurace, a taková myslím. realizace už existuje? Taková realizace existuje. Teď jsme dělali vlastně první pilotní mm. projekt v Karlíně, kde byl právě bar bez stanu v podstatě. Mm. A u toho bylo u toho bylo v skluziště a vlastně to byl strašně, strašně úspěšný. No, takže projekt. to asi byla sezónní záležitost předtím. Byla to tříměsíční čtyřměsíční záležitost. No a zpátky za bar vás to neláká? Tak já jsem tam za barem byl, je, je, jasně, Často? rozumím. Ale a... tak běžný kamenný bar, prostě, kde byste jo. třeba buď to míchal drinky, anebo dělal, dělal ma, hlavně manažera, hlavně bartendera. Hmm. Láká ale asi jenom ve svojím. A proč ne? No, Jasně? jsem tomu naprosto otevřený. On to byl i jeden z důvodů, proč jsem se sem vracel. Chtěl jsem otevřít svůj vlastní bar a bohužel v místě, kde to, kde to mělo být, tak se to nepovedlo kvůli jednomu sousedovi, ale tak to není důležitý. Takže jo, láká mě to. Není to úplně to to hlavní, na co bych se teď soustředil, ale určitě si nezavírám vrátka k tomu, že jako k otevření svého vlastního baru. Hmm. A neláká vás zpátky New York, nebo je to uzavřená kapitola? Um, je dobrý, že moje žena nerozumí česky, láká mě New York, nikdy to nebude uzavřená kapitola, uh, chybí mi, ale teď si myslím, že příští třeba tři až pět let bych chtěl být tady a zkusit něco dokázat tady. Tak vám moc děku za rozhovor. Já moc děkuji. Hostem z Vizicef byl Marcelino. Marcelino, Marceli, moc vám děkuji a co vám daří. Moc děkuji, bylo příjemný. To byla další epizoda z podcastu Magazinu Vizičev. Všechny epizody naleznete v našem archivu na www.vizičev.com lomeno podcast a také ve všech podcastových aplikacích. Kontaktovat nás můžete na adrese redakce zavináčvizičev.com Na nový díl podcastu od nás se můžete těšit každý týden a my se budeme těšit na vás